svých hostů. Pozvání do první části Partie na Primě a CNN Prima News přijal pan Marian Jurečka, vicepremiér, ministr práce a sociálních věcí a předseda KDU-ČSL. Dobrý den. Dobré dopoledne. A je tady také pan Aleš Juchelka, místopředseda poslaneckého klubu Hnutí ANO a stínový ministr práce a sociálních věcí za toto hnutí. Dobrý den. Dobrý den vám, divákům. Panové, díky, že jste přijali naše pozvání. Jestli dovolíte, začnu rodičovským příspěvkem. Pane vicepremiére, kdy budou rodiče malých dětí vědět, o kolik a zda se jim vůbec zvednou peníze? Já předpokládám, že to zvýšení rodičovského příspěvku by bylo nejpozději od 1. ledna příštího roku, s tím, že ty podrobnosti a ty detaily toho, jakým způsobem to bude zrealizováno a kterých rodičů všech se toto bude týkat, předpokládám, že bychom měli mít dohodnuté a zveřejněné v průběhu června. Takže toto jsou pro mě teď ty důležité kroky, které děláme, protože my diskutujeme ještě na té odborné technické úrovni, jak tento krok udělat právě s ohledem na to, aby jsme nedělali dvě kategorie rodičů, třeba ty, kteří porodí o sekundu dříve nebo o sekundu později. Rozumím. Minulý týden tady seděl váš kolega z KDU-ČSL, kolega z vlády, místopředseda strany pan Hladík, a ten říkal, že na tom dohoda v koalici je. Tak proč ta, vy jste udávali různé termíny, že to bude v květnu, příští týden možná. Ta dohoda je v principu na úrovni předsedů stran, kdy jsme řekli ano, my tento krok uděláme. Myslím si, že pro mne z pohledu KDU ČSL je naprosto nutné ten krok udělat. A na té technické úrovni se řeší právě ještě mimo jiné i ta otázka toho, jak to nastavit vůči rodičům, kteří pobírají už dneska rodičovskou. Takže toto jsou ty technické věci, včetně toho, že se samozřejmě toto také promítá potom podle toho, jaká varianta se zvolí, také poměrně výrazně do výdajů tohoto státu. 350 tisíc na tom dohoda je? Znovu říkám, o těch 50 tisíc korun já předpokládám, že toto už je hodnota, která se takto zrealizuje. Teď je otázka jenom těch dalších věcí, které s tím souvisí. Dostanu se k tomu za chvíli. Nechám pana Juchelku okomentovat tu částku. Vy jste chtěli 400, ale 350 tisíc. Je to pro vás přijatelné v této době? My samozřejmě jakoby čekáme na to, s čím vláda přijde. My máme už rok a půl ve sněmovně novelu zákona, která řeší navýšení rodičáku z 300 na 400 tisíc korun. Ta novela je i s valorizačním mechanismem a myslím si, že stačí vzít tady tento tisk, domluvit se na nějakém pozměňovacím návrhu, třeba na těch 350 tisících a můžou to mít rodiče dříve než třeba od 1. 1. 2024. Kdo by ty peníze, promiňte, kdo by ty peníze navýšené dostal? Všichni rodiče, všech dětí do 4 let? My jsme to vyzkoušeli před 4 lety, kde vlastně jsme také chtěli diferencovat tu délku rodičovské, která byla vlastně napasována na ten rodičák, na tu výši. A pak jsme se rozhodli, že nakonec to uděláme pro všechny stejně, poněvadž všichni stejně pečují nebo pečovali. Ale bylo to pro všechny rodiče, kteří nevyčerpali ty peníze? Takže to nebylo úplně pro všechny. Ne, to je pozměňovací návrh, který jsem dal já a který prošel napříč poslaneckou sněmovnou, a to bylo dočerpání rodičovského příspěvku na mladší dítě v rodině, tak aby když se vám narodí mladší dítě do rodiny, tak abyste nepřišel o tu část, kterou nedočerpáte. To byl můj pozměňovací návrh, který prošel. Já za to strašně moc děkuji, protože doteďka mi děkují rodiče za to, že vlastně když se jim narodilo mladší dítě, tak skutečně nepřišli třeba o 40-50 tisíc korun a já jsem za to rád. Nicméně v tuto chvíli se bavíme o rodičovském příspěvku, který měl být dle mého názoru navýšen už dávno. My vidíme, jak ty rodiny prostě padají se svými příjmy, některé dokonce do chudoby, právě ty, které se starají o děti, a kdy ten rodičovský příspěvek by jim mohl výrazně pomoci právě v té inflaci, ve zdražování potravin a dalších věcí. A nerozumím tomu, i přesto, že jsme to několikrát navrhovali na plénum poslanecké sněmovny, aby se ten náš návrh projednal a potom, aby došlo k nějaké diskuzi a k nějakému kompromisu, že to tak dlouho trvá, že se to ještě neprojedná. Pokud rodiče malých dětí pobírají rodičovský příspěvek 2 roky, tak je ta měsíční částka zhruba 12 500. Nicméně ekonomové z institutu CERGE spočítali, že pokud se to očistí o inflaci, tak je to zhruba na úrovni roku 2019. Před tím snížením, zvýšením příspěvku na ty rodiny dopadá inflace velmi výrazně. Naši diváci to můžou vidět na grafu. Pane ministře, vy říkáte, je tam dohoda, je dohoda zhruba na navýšení o 50 tisíc, teď jde o to, kdo ty peníze dostane. Budou to všichni rodiče malých dětí do 4 let? Já dneska tady nemohu v tento okamžik říct, že to dostanou všichni, i ti, kteří už třeba mají vyčerpáno. To je ještě právě věcí těch diskuzí, které vedeme v rámci koalice na té expertní úrovni. Ale co chci říct ještě k tomu grafu, který tady byl, ono
ten rodičák není jedinou podporou rodičů. Musíme si uvědomit, že se v posledních letech i díky návrhům KDU-ČSL výrazně také se rozrostla podpora přes ty daňové slevy. To znamená, my jsme navýšili ty daňové slevy u dětí na to druhé, třetí a další dítě u rodičů. To se nám také zvyšovalo v posledních letech. K tomu se také podařilo po roce 2021 odstranit ještě ten daňový bonus, který vlastně znevýhodňoval pracující rodiče, kteří mají tři a více dětí. To se také odstranilo. Takže ta podpora ještě touto formou přes daňovou slevu, která je vlastně velmi dobrá v tom, že podporuje opravdu pracující rodiče, tak se nám výrazně zvýšila. A ještě také připomenu, za poslední rok se zvýšila podpora rodičů, kteří také dostávají přídavek na dítě. To zhruba o 100 000 žadatelů více, kteří díky tomu, že se zvýšilo životně existenční minimum, tak si na tuto formu podpory také mohou sáhnout. Takže nemůžeme říkat, že jediná podpora rodičů. Toto ani jenom neřekl. Ne, já to bavíme se obecně. Já to chci pro diváky rozšířit, ať si uvědomíme, že jsou tady ještě i ty další nástroje. K té mé otázce. Všichni rodiče malí dětí to nedostanou. Když se zvedal za vlády hnutí ANO a sociální demokracie rodičovský příspěvek v roce 2019, jste to byli vy, kdo to kritizoval jako diskriminační, pokud by to nedostali všichni. Obrátili jste se na ústavní soud. Ano. Pokud to teď nedostanou všichni, pokud se vám to podaří prosadit v koalici, což z vás cítím, že asi ne, nepopřete sami sebe jako lidovci? Dívejte, my o těchto věcech jednáme. Dohoda zatím uzavřená na těchto technických záležitostech není, takže o tom budeme jednat ještě v těch příštích dnech. Mně záleží na tom, abychom opravdu podpořili rodiče v maximálně možné míře. Vždycky toto byla priorita KDU-ČSL, toto jsme vždycky se snažili takto prosazovat. Trošku rozdíl ta situace mezi rokem 2019 a tou dnešní situací je, že tehdy byla úplně jiná ekonomická situace, úplně jiné možnosti státního rozpočtu. A na to se nechci vymluvat. Já to vám říkám pro ten kontext. Ale promiňte, nepopřete sami ale sebe, pokud teď půjdete úplně jinou cestou, kvůli které jste se ale obraceli na ústavní soud. Za KDU-ČSL platí, že my toto máme jako prioritu, jednáme o tom, snažíme se to prosadit, ale máme také nějaké limity v rámci debaty s našimi koaličními partnery. Rozumím, pane Juchelko. Ekonom Filip Pertold napsal na Twitter, že rodičovský příspěvek je past, do které se chytí každá vláda, když ho chce zvýšit. Podle ní se to nedá udělat tak, aby to bylo spravedlivé a někdo se necítil poškozen. Nemá nakonec pravdu, že vždycky musí vláda vzít nějaký mechanismus a nějak ty peníze. Jakoby peníze musí, rozdělovat. Ale já bych to skutečně navýšil všem. Já tady souhlasím s tím, že je prostě jiná ekonomická situace než v roce 2019. Právě proto, že je jiná ekonomická situace a jsme opravdu v inflaci, jsme v nějakém navyšování cen úplně všeho, tak to mělo přijít už dávno, navýšení rodičáku. V tom se tady prostě jakoby zhodneme. Ale já v tuto chvíli prostě vůbec neznám ty parametry, například jestli se bude snižovat ten rodičák ze 4 na 3 roky. Já nesouhlasím s výroky některých vládních kolegů pana ministra, kdy tady například paní předsedkyně sněmovny říká, že dlouhá rodičovská, že nám škodí i celé společnosti. To já jakoby zásadně odmítám. Já zásadně odmítám to, aby se nějakým způsobem zasahovalo do strategie rodin, které si skutečně vyberou sami, zdali chtějí být doma s dítětem, a teď už to jde a je to flexibilní od půl roku po ty 4 roky. Takže 4 roky je pro vás prostě linie, za kterou no, nejdete ne, a musíte tam být. Neříkám, ale máme k tomu jako různé prostě důvody a ty rodiny k tomu mají různé důvody. Tady, co se týká podpory, tak tady vláda chce zrušit školkovné. Víme, jakým způsobem funguje nedostatek míst a jak v tuto chvíli probíhá jednání o dětských skupinách a o tom, aby se nějakým způsobem začaly řešit sousedské vypomáhání, uhlídání dětí. Takže toto všechno s tím balíkem souvisí, ale já nesouhlasím s tím, abychom nedali ten rodičovský příspěvek skutečně všem. My jsme si to vyzkoušeli a pokud to by mělo být napasováno třeba na tu dobu, kdy jsem například na rodičáku 2 roky, zbývají mi třeba další 2 roky a dostanu poměr jako půlku třeba 25 tisíc do konce toho, tak já se domnívám, že prostě tady tudy cesta nevede, poněvadž každý má jiný důvod délky toho rodičáku, aby tam byl. A myslím si, že spousta žen chce zpátky do práce, ale vedou je k tomu jiné okolnosti a třeba nemůžou, anebo nechtějí, anebo se chtějí starat o jiné sourozence, kteří jim tam přijdou, anebo nemají třeba místo ve školce. Rozumím, pane ministře. Je to možné, že tato varianta projde, že bude snížena doba pobírání rodičovského příspěvku, protože mimo jiné, kromě jiného se k tomu pozitivně vyjádřil i pan ministr Stanjura, že by mu to přišlo jako dobrý nápad. Já opravdu si neumím představit, že bych já jako ministr tohoto rezortu a předseda KDU-ČSL nesl návrh, který bude zákonně zkracovat dobu možného pobírání rodičovského příspěvku.
touhle cestou já nechci, protože si myslím, že na jedné straně já chápu argumenty ekonomů a velmi dobře chápu ty dopady na pracovní trh, ale nemůžeme se na tu otázku rodičovství a výchovy dívat jenom přes čísla a přes ekonomiku. Teď budu mluvit také jako táta pěti dětí a sám jsem dítětem z pětidětné rodiny, kdy myslím si, že velkou hodnotu má i ten čas, kdy ten rodiče mohou trávit se svými dětmi, kde je mohou vychovávat. A obecně víme z těch odborných debat, že ta doba věku do 3 let je něco vlastně nenahraditelného ve výchově toho dítěte. Takže já bych byl velmi rád, aby jsme do toho až tolik jako stát rodinám neříkali, co je přesně správné, kde ta hranice už ano, už ne, ale nechme jim tu flexibilitu. Takže 4 roky tímhle, je pro vás věc, za kterou vy jako tímhle, strana, vy jako ministr tímhle, nepůjdete. Tímhle směrem, víte, že na to řeknu, tímhle směrem já chci umožnit rodičům, aby měli velkou flexibilitu v tom, jak rychle budou ten rodičák čerpat, jak se chtějí vracet do práce, jak chtějí kombinovat částečné úvazky. Proto jsme od 1. února tohoto roku zavedli po dlouhých letech debat už do praxe částečné úvazky, které mají podporu ze strany státu vůči zaměstnavatelům, aby nabízeli. Proto jsme dali ještě větší flexibilitu v čerpání rodičáku a budeme v tom pokračovat. Ale nemyslím si, že stát si má osvojovat to právo říkat tady 2 roky, nebo 2,5 a to už je ta hranice, že to je správně nebo ne. Můžete to fakt tady, na těch rodinách. Pane ministře, můžete tady slíbit, že pod 4 roky to nepůjde tady? Já jsem se bavil o těch zákonných záležitostech. Druhá věc je otázka té flexibility a toho čerpání. Tady určitě, pokud rodič to bude chtít vyčerpat rychleji, tak v tomto ohledu umožníme ještě větší flexibilitu, ať si to ta rodina může opravdu nastavit tak, jak jim to vyhovuje. Děkuju, pane Juchelko, byste chtěl reagovat. Já s tím souhlasím, jenom chci ještě reagovat na 2 věci, že vlastně jakoby není frajeřinou poslat více lidí do sociálního systému tím, že neřeším inflaci, například, jak říkal tady pan minister, že je více lidí na sociální dávkách, ale že můžou dostat samozřejmě přídavek na dítě. A zároveň máme menší porodnost než v uplynulém roce. To znamená, že nám některé prostě finance zbývají v tom systému té rodičovské, té státní sociální podpory, protože to se nedá nikdy narozpočtovat úplně přesně, protože nevíte, kolik se vám dětí narodí. Nicméně v tuto chvíli, když máme tuším o 8 tisíc dětí méně, tak je to 1,3 miliardy na nevyplaceném rodičáku, což také se může promítnout do toho rozpočtu a do toho, abychom nějakým způsobem pomohli skutečně všem rodičům. Děkuju vám, pánové, za ty odpovědi. V červnu, jak říká pan ministr, se dozvíme detaily. Pojďme ke konzolidačnímu, jak vláda říká, ozdravnému balíčku. Ten má podobu paragrafu, je to soubor 57 novel, 57 zákonů. Pane ministře, vláda na připomínkové řízení, což je velmi důležitá součást legislativního procesu, dala 5 dní. Legislativní pravidla to umožňují, to tady pojďme podotknout na začátek, ale 5 dní u 57 norem, není to de facto sabotáž připomínkového řízení? Tak je to výjimečná specifická situace. Podobné momenty se stávaly i u předchozích vlád, včetně té, která vládla před námi, kdy u některých momentů se to připomínkové řízení opravdu zkracuje až takto. Ale to důležitá věc, tak to důležitý objem zákonu komunikovali i s našimi partnery sociálními i těmi připomínkovými místy, že tady samozřejmě logicky je také prostor se o těch věcech bavit až do 2. čtení. Protože my potřebujeme tuto novelu projednat 1. čtení teď v průběhu června, července, a 2. čtení předpokládáme bude buď to na konci srpna nebo někdy v průběhu září. Takže tady zhruba ještě 2,5 měsíce. Proto opravdu diskutovat, jestli některý parametr, některá legislativní formulace nemá být udělána lépe. Já myslím, že většina rozumných lidí, včetně i toho podnikatelského světa, chápe tu situaci, že je prostě potřeba toto udělat rychle, potřebujeme to udělat 1. lednu, nejpozději ty kroky, a ten prostor na tu diskuzi v tom legislativním procesu stále bude. Sociální partner odbory, ty se nezdají, že by měli nějaké velké pochopení pro ten balíček. Na druhou stranu, pane ministře, neskomplikovali jste si sami ten zákonodárný proces, protože krátké připomínkové řízení, jak říkáte, posune se to do sněmovny, začne se tam lobovat a může z toho balíčku vzniknout ještě něco jiného, než vy si plánujete? Ne, my tady na základních principech toho balíčku, na základní opatření máme jednoznačnou shodu, politickou shodu. A tady opravdu, pokud bude docházet ke změnám, tak velmi drobným, na základě opravdu debaty, která zase musí být strzena tou finální politickou dohodou. Prostě ta daňová oblast je výsostnou zodpovědností dané vládní koalice, že ta zodpovídá za ty veřejné rozpočty. A pokud je tady opozice, která vlastně ve většině svých vyjádření říká, tam ještě přidejte, tam zvyšte výdaje státního rozpočtu, ale neslyšíme od nich, kde by to konsolidovali, aby to vedlo k trvalému hospodaření tohoto státu, tak hold tu zodpovědnost musí vzít
tato vládní koalice na sebe. Ještě k těm pětinům Miroslav Kalousek, bývalý ministr financí, říká a napsal, že určit na připomínky 5 dní je zbytečná arogance, snaha o diskuzi by se měla alespoň předstírat. Je to arogance, je to tlačení těch věcí silou, protože máte velmi pohodlnou, velmi významnou většinu ve sněmovně. Ne, znovu říkám, a takhle jsme to debatovali i na jednání tripartity před 14 dny, že prostě tady je 2,5 měsíce minimálně 2,5 měsíce prostor do doby, než bude druhé čtení. A všichni, kdo aspoň trošku sledují legislativní proces, tak ví, že do momentu druhého čtení je stále velký prostor pro to debatovat o parametrech, hledat nějaké úpravy, hledat nějakou dohodu a řešení. A k tomu my jsme jako vládní koalice na té tripartitě řekli, tomu my budeme naslouchat. Takže tady v tento moment je prostor pro to, aby mohli ať už odbory nebo sociální partneři z řad zaměstnavatelů uplatit ty své připomínky. Ale opravdu jako zase nemůže dočekat, že jako například připomínka typu zvýšení daní z neřestí, že jako tady je nějaký prostor pro diskuzi. No není, a já chápu všechny ty, kteří přijde a řeknou, my děláme tenhle biznis a nám se to nelíbí. No to chápu. A tam není prostor pro tu debatu. Nebo když přijdou zástupci podnikatelského sektoru, řeknou zvýšení 2% u daní z příjmu právnických osob, my to nechceme, no tak tady opravdu není prostor nad tímhle parametrem debatovat. Ano, můžeme se bavit o některých, řekněme, opravdu drobných záležitostech. Třeba co to i je, o tom, co to je, pane ministře, pojďme říct, já tady co je pro vás ta nebudu prozrazovat dopředu žádnou drobnou záležitost. Vede se tady nekonečná debata o sazbách DPH, že kojenecká voda je. Ale to se vedlo vždycky, to se vedlo vždycky a to viděli jsme, jsou to chyby. Jsme to v minulosti, ten lobbying, proč najednou spadly řezané květiny do základní sazby DPH. Lobbying jsme viděli teď no, úplně u těchého vína, úplně lobbying par excellence, ale jestli ne, je prostor... Tam byly argumenty těch zemí kolem, proč to nezavedli, no, protože by to byla hrozná byrokratická zátěž jak pro ty vináře, tak pro ten stát. To je úplně jiná liga. Ale, tak stát mohl vybírat hlavně daň spotřební na tém dovezené víno. Babiše, tehdejší koalice řekla, že zrovna jenom řezané květiny, které jsou navíc skoro všechny z dovozu, musí spadat do nejnižší spotřební daně. No na to fakt nebyl důvod. Tak ale vlastně jako příklad. Jste ale ve stejné pozici, teď vysvětlujete, proč jsou jako slazené nápoje v té základní sazbě čokolády a sušenky v té snížené a tak dále. Potraviny ve snížené, nápoje v základní, to je úplně jednoduché. Potravina je káva a nápoje mléko, takže kafe latte, už jsme to asi všichni jako zaznamenali. Zhodneme se na tom, že i nápoje jsou součástí ale to celkového... jsou kosmetické věci tady toto, jo? O čem jakoby vypráví pan minister. Mně zásadně vadí na tom to, že tato vláda je u kormidla přes 500 dnů přišla teďkom se základním nějakým svým, bych řekl, plánem. Prioritním plánem konsolidačního balíčku a dá na připomínkové řízení 5 dnů. To je opravdu arogance vlády, to je vidět, tak. Jakým způsobem nefunguje ta komunikace nejen s občany, ale i se sociálními partnery, de facto jako se všemi, protože jenom ta důvodová zpráva má 400 stránek. 400 stránek, my měníme 57 různých paragrafů, tuším, a máme 200 stránek toho samotného zákona. Když se to spočítá, tak je tam zhruba na jeden paragraf 3/4 hodiny a to nelze prostě jednoduše udělat a zvládnout. A ten argument pana ministra, já jsem se ho ptala na to samé, na to velmi krátké připomínkové řízení, že se to potom může projednávat v rámci legislativního procesu. To se samozřejmě bude, sněmovně. Ale ten legislativní proces samozřejmě v sobě obsahuje i vnější připomínkové řízení, vnitřní připomínkové řízení, obsahuje nějaké lhůty, které by se měly dodržovat. Tak. Tady tato vláda má ty lhůty velmi flexibilní, to jsme viděli například u mimořádných valorizací u stavu legislativní nouze, kde vlastně si ohnula tady tento opravdu velmi okrajový zákon pro to, aby prosadila něco, co se týká státního rozpočtu a v tuto chvíli dává na připomínkové řízení 5 dnů. A samozřejmě, pokud se to má nějakým způsobem zkoumat, tak jsou tam samozřejmě určité změny a parametry, se kterými já souhlasit nemůžu, například z hlediska kofinancování a obecně v tom konsolidačním balíčku je jiný, než tak. Byl trochu pane poslanče, to, i na tiskové konferenci. Tak pane poslanče, než položím další otázku, nechám reagovat pana ministra. Já rychlá reakce. Kdybyste byl kdokoliv a ne poslanci, ano, tak pochopím to, co říkáte. Ale vy a váš předseda jste vypálili největší daňovou a rozpočtovou změnu za posledních 15 let. Tím, že jste se neobtěžovali dát ani žádné připomínkové řízení, ani jeden den. A načetl to předseda strany pozměňujícím návrhem. Tak tady mlčte, s prominutím šoupěte nohama, že takhle musím říct explicitně. Protože vy jste se neobtěžovali u tak podstatné věci, která mimo jiné rozbila i věci, které se týkají inflace, to dát
ani o to připomínkové řízení, ani na jeden den. Jenom, všichni to kritizovali, všichni. Jenom než nechám reagovat, pane Juchelku, promiňte, jenom pro diváky, byl to daňový balíček, prosím si, 2020. Udělali jste věc, která se nikdy nedělala tímhle způsobem. Který ale podpořili. Změnu za 150 miliard korun jste udělali pozměňujícím návrhem. Zatím si stojím. Tak buďte prosím sticha. Toto byl jeden paragraf. Tady toto je 57 různých. Ale s obrovskými změnami a dopady, které nebylo prostor promyslet. Eklepu máte 151 miliard korun ročně, které má. Ale děláme připomínkové řízení. Vy jste se na úplně vykašlali, úplně z toho vypli. Stránce. Takže já říkám, že 5 dnů je samozřejmě málo. Co se týká daně z příjmu fyzických osob, já jsem rád, že zůstalo více peněz v peněženkách občanů právě u covidové krize, kde se tady toto přijalo společně s ODS, s vaším partnerem ve spolu i s koaličním partnerem. Ne, počkejte, bavíme se o tom způsobu. A ten nemůžete spochybnit. Počkejte, pane ministře, jste se na to vykašlali tenkrát. Pane poslanče, byl to pozměňovací návrh Andreje Babiše, který snižoval daň z příjmu fyzických osob velmi významně, byl to významný rozpočtový dopad. Byla kvůli tomu i roztržka ve vládní koalici. Nebylo to také velmi nestandardní načíst takto zásadní daňovou změnu v rámci pozměňovacího návrhu? Bylo. Potřebovali jsme rychle samozřejmě nějakým způsobem zareagovat na tu covidovou krizi. Na druhou stranu já osobně jsem za to rád, protože jsme opravdu nechali více peněz lidem v peněženkách. V rámci covidu se můžeme tady samozřejmě bavit o veškerých jako jiných podporách. Nicméně to mělo podporu napříč politickým spektrem. Hlasovalo proto ODS, ANO a SPD a zatím si pořád všichni, kteří proto zvedli ruku, samozřejmě stojíme. A bylo to diskutováno samozřejmě delší dobu, protože v programu to například ODS i my jsme měli opravdu jako celá léta, to za prvé. Já se bavím o tom způsobu, jak to bylo uděláno. A za druhé, pokud se bavíme o způsobu, tak můžeme se bavit o, já nevím, navrhování pozměňovacích návrhů na snížení daní v hazardu, které přišly jenom tak. Pánové, jestli dovolíte, pojďme dopředu, pane poslanče, co bude dělat hnutí ANO při projednávání toho balíčku? Budete předkládat pozměňovací návrhy konstruktivně, budete obstruovat, co se bude dít? Všechno dohromady. Musíme se samozřejmě na tom začít domlouvat, protože ten konsolidační balíček, který je v eklepu, tak má trošičku jiné parametry, než byly představeny na té tiskové konferenci. Tam je 151 miliard, kde zhruba i polovina je na té výdajové stránce a polovina na té stránce příjmové. Na té výdajové stránce je velikánský problém v tom, že jsou to dotační peníze. Doteďka my nevíme, ale které dotace tam budou, protože když můžeme předpokládat, tak například na Ministerstvu pro místní rozvoj jsou to skutečně 3 miliardy a to jsou všechny národní dotace, například miliarda na obnovu venkova a další věci. Vidíme, že na Ministerstvu průmyslu a obchodu je to 22 miliard, to jsou poplatky na obnovitelné zdroje energie a takhle bychom mohli samozřejmě pokračovat, takže my v důsledku víme nějakých 93 miliard úspor a to je vlastně 73 miliard, které jsou na zvyšování daní, to znamená veškeré ty daňové úpravy, které se dějí a které zdraží každému občanovi život zhruba o 6700 korun ročně, to znamená, že rodina bude skutečně byta desítkami tisíc korun ročně a vidíme tam těch 20 miliard, což je na straně úspor, což je 9 miliard tuším na těch platech a 11 miliard, které by se měly ušetřit na provozu státu. Jinak nic vlastně kolem toho nevíme, mlží se a hlavně ty dotace jsou opravdu jakoby velikánskou neznámou i z hlediska arbitráží. V tuto chvíli vidíme ten plovoucí rozpočet i na Ministerstvu životního prostředí, kde 50 miliard korun, vlastně, které měly být v rámci rozpočtu z modernizačního fondu, tak tam být nemohou. To prostě mají úplně jiná pravidla, ano, peníze z emisních povolenek, než jsou. Pravděpodobně tato vláda bude muset opět přijít k poslanecké sněmovně o novelu státního rozpočtu a to všechno v rámci toho konsolidačního balíčku hraje důležitou roli, protože vidíme, že tam kromě těch 50 miliard mínusu u ministerstva životního prostředí například nevybereme tolik ani z windfall tax, to, co pan minister Stanjura sliboval, tam ze 100 miliard se to stvrklo na nějakých 40 a kdo ví jestli a takhle bychom mohli pokračovat než nechám zareagovat pana ministra. Máte ještě od minulá spacák ve sněmovně? Dojde na něj zase. Já spacák tam jakoby nemám. Minule jste ho tam měl s paní Šilerovou. Ten jsem si odvezl, mám tam deku za 40 korun, která vždycky na mém obleku. Ne, teď vážně, budou noční jednání, budete obstruovat opět tímto způsobem, kterým jste obstruovali přijetí snížené valorizace. Jsme zásadně proti zvyšování daní.
a uvidíme, jakým způsobem k tomu přistoupí vládní koalice. Už teď se ví, že pravděpodobně se budou zasahovat ty schůze sněmovny do prázdniny. Pane ministře, to, co ta výtka, kterou slyšíme od pana Juchelky, slyšíme od opozičních politiků, ale i od některých ekonomů, že vlastně víme a v paragrafovém znění už je zvyšování daní, ale ty úspory jsou tak trochu v mlze. Ministři dostali nějaký úkol u dotací, nevíme ty podrobnosti, to je prostě potřeba přiznat. Není to největší problém? Možná i pro pochopení veřejnosti, aby to přijímala ty změny? Pro veřejnost myslím, že jsou jasné základní principy. 66% z toho celkového objemu pro ten příští rok jsou úspory na straně státu. Je to 54,4 miliardy korun v dotacích, na provozu státu 11,1 miliardy korun, úspory na platech 9,7 miliard korun a zhruba 3 miliardy korun další úspory v jednotlivých rezortech. Ano, to znamená, přicházíme za lidmi a říkáme, stát opravdu zásadním způsobem bude šetřit na sobě, počínaje platy politiků a končí až těmi dotačními tituly, které výrazným způsobem prořídíme. A ano, pak v některých oblastech navyšujeme i ty daňové příjmy. A mě překvapuje, co tady říkala Juchelka, protože já jsem tady s ním seděl, tady ne s ním, ale s paní předsedkyní Schillerovou. A ta tady asi před třema měsícama říkala, že ona je pro například zvýšení daní z neřestí. Ano, samozřejmě. Tam jednoznačně jsem cítil podporu. Mě překvapuje, že slyším něco jiného. Tam určitě je, jsem rád, že aspoň v něčem ta podpora. Máme že tam ta podpora bude, děkuji za to. Ale já si myslím, že to je prostě logická věc. Pokud chceme stabilizovat tento státní rozpočet do budoucna, tak kdyby tady byla jakákoliv jiná vláda, která myslí tu zodpovědnost za budoucnost vážně, tak by plus minus podobné kroky musela udělat. Musela udělat. A myslím si, že to je férově, říkáme, šetříme na sobě, na státu, rušíme dotační ekonomiku a do toho jsme také rozeběhli finance, které běží z Evropy, proto abychom mohli podporovat rozvoj infrastruktury, aby ten stát se nezastavil ve svém rozvoji. A tyto věci teď rozumně dobře kombinujeme, tak aby nedopadly na běžné rodiny, na běžné domácnosti, které jsou třeba sociálně zranitelné. Pane Juchelko. My jsme v našem konsolidačním balíčku, který ještě byla připravena Alena Schillerová, chtěli vlastně snižovat deficit o 0,5% HDP ročně, což je 40 až 50 miliard, právě proto, aby se nepřiškrtily žádné investice, tak jak jsme tomu byli svědky v roce 2009, kdy se skutečně velmi přiškrtily investice. Ještě, pane Juchelko, ale ten plán byl ještě před ekonomickou krizí, před válkou. Bylo by to dostatečné, protože ten deficit se stále propadá a veřejné finance jsou ve špatném stavu. Každý měsíc slyšíme, že ten deficit je rekordní. Tak my samozřejmě jsme byli proti tomu, aby se například zrušilo EET, které vlastně bylo tím, aby se řádně platili samozřejmě daně. Do rozpočtu to šlo zhruba 20 miliard korun, by to šlo po všech těch zavedeních těch jednotlivých fází elektronické evidence tržeb. Jsme pro, jak už jsem říkal, 0,5% na HDP snižování deficitu v rámci té konsolidace. Můžu říct, že spoustu financí bychom měli, nevím, třeba z ČEZu a tak dále na pokrytí výdajů státu. Nicméně jsme proti tomu, aby se zvyšovaly jakýmkoliv způsobem daně, ať už fyzickým nebo právnickým osobám. Mám přímé daně, rozumím tomu. Ano, a mám taktéž problém s tím, aby u těch dotací, které vlastně by měly být pravděpodobně ty národní dotace, tak aby se zasahovalo do evropských peněz a i do nějakého vlastně jakoby propočtu kofinancování, poněvadž je velmi důležité ty evropské peníze využívat, což se bohužel této vládě taktéž nedaří. A pokud bychom neměli ty evropské peníze, tak si myslím, že to už je opravdu velká jakoby tragédie pro českou ekonomiku. Ale promiňte, investic, strategií, plánování do budoucna. A to doplní pan ministr, ale to mají být národní dotace, nikoliv evropské peníze. Já bych to chtěl možná i pro diváky zilustrovat. Tak tady je vidět na tabletu vlastně postup, kolik tvořil ten veřejný dluh vůči HDP. Vidíme tady ty první dva roky, bylo to přes 5% za vlády Andreje Babiše a Aleny Schillerové. Teď vidíte ty dva vlastně roky, které jsou už z odpovědností této vlády a vidíme ten trend, kam směřujeme. Kdyby to bylo v tom trendu, který tady říká pan kolega poslanec Juchelka, tak nevím, kdybychom se vůbec dostali k těm ozdraveným veřejným financím. K těm dotacím. Ale k těm dotacím, no já si myslím, že to je
objektivní fakt, o kterém se tady mluví roky, že jsme se stali dotační ekonomikou. Já si myslím, že, pardon, teď použiju ten příměr, to, že Agrofert zaplatí o 2% víc na daní z právnických osob, se vůbec nic nestane. To, že budou některé dotace sníženy a budou třeba doplněny právě těmi evropskými, například na rozumné investice, nikoli na dotaci ztráty, ale rozumné investice, které například posilují energetické úspory, je podle mě zase nějaké selské logice v pořádku. A dovolte mi poslední důležitou poznámku. Já si prostě musím, nebo my si musíme uvědomit, na co ten stát opravdu má a co budou platit jednou naše budoucí děti a vnoučata. A prostě jestliže na ty věci dlouhodobě nemáme, tak se na ně prostě nemůžeme půjčovat tak v takovém tempu, jakém se tady půjčovalo v posledních 3-4 letech. To takhle prostě nejde. Takže toto si myslím, že jsou logické kroky, které prostě zodpovědná vláda musí dělat. Pane ministře. Ale nestrašte pořád lidi tím, že máme tady nějaké řecké finance. To není pravda. My jsme šestou nejméně zadlužili. Ten trend, bohužel, ten trend, který se ale vynikající veřejné finance, ne, dokonce v ale díky obcím, ale počkejte, ale vážně, abychom díky obcím, městům a krajům. Tak, pánové, dovolte ještě jednu otázku. Pane Juchelko, od vás dostali v tempu nejrychlejšího zadlužování. Díky obcím, městům a krajům máme konsolidovat dobré veřejné finance, a ty státní finance, ty fakt neříkáme, že jsou dobré. No nejsou. Pane ministře, dovolte ještě jednu otázku. Tento týden jsme se dozvěděli dvě zprávy a já nechci rozebírat je do detailu, není to váš rezort. Vláda chce nakoupit 246 pásových bojových vozidel za 60 miliard. Vysvětluje to vláda dobře, že v době, kdy se otáčí každá koruna, vláda zvyšuje všechny přímé daně, přijde takto rekordní armádní zakázka. Komunikujete to dobře? Pochopí vás lidi, když říkáte to, co říkáte? Veřejné finance jsou ve špatném stavu, zadlužovali bychom naše děti, vnuky. Je to vlastně klíčová věc, protože my jsme si dali nějaký závazek, že jsme součástí NATO a že v rámci NATO tato část armády má splnit po roce 2026 to, že ta brigáda bude vybavena těmito bojovými vozidly. Začal to chystat tu zakázku pan ministr Metnar, ještě zahnutí. Ano, pan premiér Babiš tehdy opakovaně na těch veřejných jednání ujistil, že Česká republika začne ten závazek plnit. A co je také důležité, no skoro polovina tohoto objemu z těch 60 miliard korun, rozloženo zhruba v 6 letech, pane ministře, skončí promiňte, u českého domácího průmyslu. Ta moje otázka mířila k vám, vládě, jestli s těmi lidmi mluvíte tak, aby oni to pochopili, že v této době, když vláda zvyšuje daně, všechny přímé daně, tak bude tady takto velká armádní zakázka. Je to součást naší bezpečnosti. Já chci tady mít dobrou armádu, dobře vybavenou, abych předešel k tomu, že někdy další okupační snahy, nějaké velmoci typu Ruska, budou mít apetit na to, aby si dovolili někam dál než na to území, kam došli dneska. Jako když posloucháme vyjádření předních ruských politiků, no ti říkají, že chtějí prostě mít do budoucna vliv nad celým bývalým východním blokem. A buď to ta obrana a bezpečnost je pro nás důležité téma, pokud je, tak hod musíme plnit ten závazek, který jsme si řekli, aby i ostatní partneři ho plnili v okamžiku, kdy potom bude případně potřeba, že i ti ostatní se postaví za nás. Má pravdu pan ministr. Hnutí ANO k tomu vystoupilo na tiskové konferenci po stínové vládě kriticky ústy vašeho pana poslance Růžičky. Nemá pravdu pan ministr? Pan ministr neustále, a to je komunikace tady této vlády, straší. Když se projednat konsolidační balíček, straší tím, že jsou v rozkladu veřejné finance. Když se projednat penzijní reformu, tak straší tím, že nebudou finance na ty mladší generace. Když chtějí prosadit BVPčka, tak straší tím, že se nacházíme prostě v nebezpečné nějaké situaci, v nějakém nebezpečném čase. My samozřejmě budeme o tom jednat. Pan Růžička je expert, je to voják na obranu s panem Metnarem a s panem Bělicou. De facto mají na starosti tu obranou politiku v hnutí ANO. My o tom budeme určitě na klubu jednat. Nicméně to, že ta vláda komunikuje špatně a nevysvětluje ty veškeré věci, například i jako na ministerstvu obrany. Teď vidíme česko-americkou smlouvu, která je absolutně jako nekomunikována správně tady touto vládou, dává prostor k dezinformacím, ke spekulacím. Ministerstvo obrany tu smlouvu okamžitě vyvěsilo na svém webu, ano, ale musí komunikuje, je k tomu podcast dokonce na webu armády. Musí komunikovat prostě veřejně dnes a denně a musí komunikovat veškeré své kroky. Teď my tady vidíme tu nekomunikaci té vlády už od prvopočátku jejího vládnutí. Oni jsou přes 500 dnů
u vlády a de facto je to jeden velký komunikační chaos ve všech směrech. Já jsem zmiňovala dvě zprávy. Ivan Bartoš tento týden potvrdil plán na útlum rodných čísel, to jsou jeho slova, ale zpochybnil částku z analýzy, že to bude stát 56 miliard, většina těch peněz ze soukromého sektoru, ale neřekl pan vicepremiér Bartoš, kolik to bude stát. Vy to víte, pane ministře? Já toto přesně nevím. A já neměli byste to počkejte, všichni vědět a komunikovat. Za sebe jako předsedu koaliční strany za KDU ČSL říkám, nebudeme dělat žádné nesmyslné kroky, které by znamenaly výdaje v nějakých takovýchto řádech. V žádném případě. Jako digitalizace se má dělat logicky, smysluplně. Ano, to, že jsme řekli, že někdy v budoucnu chceme občany chránit proti zneužití tím, že jejich veřejné, tím, že jejich rodné číslo nebude úplně jednoduše třeba takto dostupné třeba přes cizený doklad o totožnosti. To je, myslím, že závazek nás všech. To jsme řekli ve sněmovně už, nebo já ne, to se řeklo ve sněmovně v roce 2009. Pak se to několikrát 2019 až na 2020. V žádném případě to nemůže nést takovéto finanční náklady. No to ani náhodou. Promiňte, ale pan vicepremiér řekl, že to tyto finanční náklady nepřinese, ale neřekl, kolik to bude stát. Jestliže budeme mít jiné nástroje, jako e-dokladovky a podobně, které nám pomohou tu digitalizaci rozpohybovat ještě více, já jsem úplně s tím v pořádku. Akorát jenom říkám, jestliže bychom měli něco dělat k roku 2025, za náklady v řádu miliard korun, tak pak říkám, pak toto raději odložme. Pak nechme prostě doběhnout třeba tento mechanismus, který tady je. Většina lidí už si potom bude brát e-dokladovku jako elektronický nástroj jejich identifikace a postupně ta plastová kartička s tím rodinným číslem dožije. Ale nebudeme dělat nesmysly, za které bychom vyhazovali řádově jednotky miliard korun. No to fakt ne. Souhlasím, já každý den potkávám lidi, kteří si ťukají na hlavu a říkají, prosím vás, co to ten Bartoš zase vymýšlí za 55 miliard. Promiňte, on to nevymyslel, pan Bartoš, ono je to závazek z roku 2009. Je to samozřejmě, kdy pan Bartoš jako ještě nebyl ani jim jako komunikováno. Jo, já jsem prostě proti tomu, jo, já mám všichni rodná čísla, žijeme s tím celý život, OK, je tam prostě údaj, kdy jsem se narodil a jestli jsem muž nebo žena a to je tak jako všechno, dokážu s tím prostě žít. A myslím si, že v tuto chvíli 55 miliard je úplně prostě jakoby mimo. Pan Bartoš říká, že ta částka taková nebude. Pojďme ještě k dalšímu tématu a tím jsou důchody. Premiér Petr Fiala se tento týden omluvil budoucím důchodcům za selhání státu. Přes 18 tisíc lidí totiž čeká na vyměření důchodu déle, než je zákonem stanovená hranice 90 dnů. Tady jsou slova některých budoucích důchodců, kterým se ty výměry zpozdily. Přežívám jenom z toho, co má manželka ten důchody. Tam to vycházelo něco přes 2000, asi 2400, to zdravotní pojištění. Já bych jim to zaplatil, protože by mi to jako vrátili, ale já to nemám z toho zaplatit. Zažádala jsem si někdy v půlce prosince roku 2022 a do dnešního dne nemám vůbec žádnou informaci o tom, kdy by mi mohl být vyměřen můj starobní důchod. A akorát jsem obdržela dopis, kde jsem byla upozorněna na to, že dlužím na zdravotním pojištění, takže jsem úplně v zoufalé situaci. Volal jsem, urgoval jsem to na správě sociálního zabezpečení v Chebu a bylo mi řečeno, že toho bylo na konci roku hodně, tím pádem to prostě nestíhají. Před pár dny mi přišlo upozornění z Plzně, dopis, kde bylo napsáno, kolik měsíčně dlužím a jaký k tomu naskočilo penále. Pane ministře, pan premiér se omluvil. Neměla ta omluva nejdřív přijít od vás? Tak ona přišla ode mne už asi před 14 dny. Říkal jsem to omluvu veřejně pro média na tiskové konferenci i při interpelacích od opozičních poslanců. Ano, toto je věc, kdy toto se státu nesmí nikdy stávat. A stalo se to, kdy to bude v pořádku? Stalo se to, bohužel se to stalo i několikrát v minulosti. Já jsem jasně řekl tento týden, že do konce června budeme vyplácet důchody v zákonných termínech. Teď máme zhruba ještě 18 tisíc žádostí, které tam jsou po té zákonné lhůtě a snažíme se také i reagovat na to, když se nám ozvou seniori, kteří nemají žádný jiný zdroj příjmu v té domácnosti, tak se tyto snažíme předřadit a vyřídit opravdu v řádu dnů. A minulý týden jsme vyřešili i tu nešťastnou událost s těmi zdravotními pojišťovnami, aby žádné takovéto upomínky nechodily, aby ta komunikace se odehrávala mezi námi a jednotlivými zdravotními pojišťovnami, abychom s tímto lidi neobtěžovali. Já se tady ještě jednou, a to je na místě, omlouvám všem, kteří se způsobili tyto komplikace. Děkuji, pane Juchelko. Hnutí ANO bylo u vlády 8 let. V posledních 4 letech spravoval tento rezort váš koaliční partner sociální demokracie. Připouštíte si také díl odpovědnosti na té nízké úrovni digitalizaci, na tom, že je tam
málo lidí, pramení to z nízkých platů v tomto rezortu. Minulé vládě podařil největší digitální projekt v historii České republiky, a to je EET. To skutečně se podařilo a to fungovalo. Ale nikdy neměli ani u úřadu práce, u sociálních dávek, ani u České správy sociálního zabezpečení, u starobních důchodů nebo jakékoliv jiné výplaty, ani o jeden den spožděnou jedinou dávku. Takže vlastně tady toto je jenom negativní externalita toho, že tato vláda neřeší inflaci. Bohužel prostě se to promítlo i do toho, že se vyplatily dvě mimořádné valorizace. To se promítlo do toho, že vznikla unikátní situace v České republice jít do předčasného důchodu výhodněji než do toho řádného. A prostě lidé tady tohoto využili a dělají si takzvanou předčasný důchod, vypočítávají si bez výplaty takzvané, protože je to skutečně unikátní situace, za kterou nemůžou ani úředníci, kteří jsou fantastičtí, jim patří velikánský dík, jak na úřadech práce, tak na České správě sociálního zabezpečení. A těch 18 tisíc žádostí, které v tuto chvíli jsou po lhůtě toho vyřízení, tak samozřejmě doplňuje zhruba 7-8 tisíc žádostí, které mají nerozhodnuté tu pětistovku výchovného, poněvadž tam se pořád rozhoduje, jestli to náleží nebo nenáleží tomu žadateli. A já znovu jakoby opakuji, že je to skutečně jakoby unikátní situace, ani pan ministr za to jakoby primárně samozřejmě nemůže, je to otázka toho systému, ale vláda může za to, že prostě neřešila inflaci, že špatně zastropovala ceny energií, že rostou životní náklady a že bohužel se museli takhle vypořádat starobní důchodci mimořádnou valorizací a tím pádem došlo tady k této nerovnosti mezi řádnými a mimořádnými výplatami starobních důchodů. Když položím další otázku, nechám vás zareagovat, pane vicepremiére. Ne, já musím jenom říct, že pro mě je podstatné, kromě toho, že vyřeším tuto situaci a ta bude dokonce června vyřešena na úřadech práce už dneska, v těchto dnech odbavujeme v zákonných termínech a pro mě je podstatné, aby se to už nikdy neopakovalo. To znamená, aby to, že tady my jedeme na softwaru z konce 80. a začátku 90. let na České správě sociální zabezpečení. To není normální a můj závazek je, aby jsme tu otázku digitalizace, agendy důchodu, výpočtu důchodu opravdu nastavili na úroveň 21. století, aby toto řešil software, primárně software, a ne lidi, kteří to musí dělat s kalkulačkou a propiskou v ruce. Takže v tomhle ohledu opravdu teď i peníze z Národního plánu obnovy směřují na rozjezd digitalizace v téhle oblasti, protože prostě to pak pramení, nebo pak se stávají tyhle situace, že přijde ten jednorázový náraz a nemáte ty lidské kapacity, těch odborných lidí, kteří tohle můžou dělat a neumíte to poslit. Takže to je opravdu dluh posledních 25 let, který se tady stál a který prostě nebyl řešen. Ale proč se k tomu přidalo to, že bylo výhodné odejít do předčasného? To bohužel byla unikátní situace. Úřadech práce lidé chodili pro příspěvky na bydlení žádat, protože tam vláda udělala tu hlavní centrum pomoci. Ale úřady práce se nám opravdu podařilo teďka za 2,5 měsíce zastabilizovat, fungují. Já musím říct, že opravdu skvěle fungují kraje typu Moravskoslezský, některé další, kde i když byl ten nárůst žádostí, tak celou dobu to třeba například Moravskoslezský kraj v průměru dokázal vyřizovat v těch termínech. Ale samozřejmě problém jsme měli v Praze na některých pobočkách, když tam máte 50% fluktuaci lidí, no tak to samozřejmě ta pobočka není schopna dlouhodobě zvládnout. A teď děláme kroky k tomu, aby toto opravdu se zastabilizovalo, což se děje, a aby ten stát obecně vyřizoval agendu nejen v těch zákonných lhůtách, ale výrazně pod těmi zákony. A také lhůtami. Chcete změnit podmínky pro předčasný důchod, pane ministře? Vláda schválila návrh novely se zpomalením valorizace penzí a zpřísňuje podmínky pro předčasný důchod. Vy jste to v tichosti schválili na vládě poměrně bez nějaké mediální odezvy nebo s mediálním předstihem. Chcete zabránit další vlně předčasných důchodů? Proto to tak bylo? Ne, bylo to schváleno tento týden, bylo to standardně komunikováno navenek. To, že samozřejmě na té vládě byly třeba body, které byly pro média zajímavější, to já už neovlivním, ale to je velmi zajímavé. Ale my poslední 2,5 měsíce. Vy jste tam nebyl na té tiskovce? Já jsem tam nebyl, ano, to je pravdou. Ale my za poslední 2,5 měsíce do médií opakovaně komunikujeme ty změny, které děláme, jak v oblasti předčasný odchodu do důchodu, tak v oblasti změn valorizací. O tom bylo publikováno opakovaně mnohokrát, ale ty změny jsou vedeny tím, aby opravdu do předčasného odchodu odcházeli lidé, ne protože to je výhodnější, protože se jim to v daný okamžik teď hodí, ale opravdu lidé, kteří prostě jsou v situaci, kdy je potřeba, aby už dokázali si více odpočinout, protože jsou prostě unavení, nejsou schopni zvládat tu náročnou práci. Proto má sloužit předčasný důchod, nikoliv protože se to v ten daný okamžik jevilo výhodnějším. Pane Juchelko, vy jste už avizovali, že to je pro vás nepřijatelné. Budete to znovu obstruovat, znovu se na to ptám, nebo jaký je váš plán? Tak za prvé minulý týden to nebylo součástí programu vlády, bylo to tam dáno na stůl, opravdu jakoby tak trošičku. Proto jsem zeptala na to tichosti.
žádost. Protože nikdo o tom nevěděl až na druhý den, vlastně, kdy ty výsledky toho jednání vlády byly uveřejněny na webu vlády. Toho jsem si také všimnul, protože jinak bych samozřejmě reagoval rychleji. Ty tři parametry, vlastně, o kterých tady mluví pan minister, byly skutečně komunikovány zleva doprava, horem dolem. My opravdu máme problém s tím u předčasných důchodů. Samozřejmě pro mě se dvojí penalizací těch předčasných důchodů. Já nesouhlasím s tím, aby ten došel do předčasného důchodu o 3 roky, tak zaplatil 1,5% své penalizace a zároveň, aby mu nebyla valorizovaná zásluhová část starobního důchodu do té doby, než bude mít věk odchodu do důchodu 65 let. Tady v tomto mám skutečně jakoby problém, že tam ta dvojí penalizace je. U mimořádných valorizací se skutečně jako nezhodneme. Ten zákon zafungoval, ten zákon má svůj smysl, spouští se jednou za 15 let, když tady máme vysokou inflaci a myslím si, že všem starobním důchodcům velmi pomohl a nechci z toho dělat kvazi sociální dávku a úřadní valorizací, tam samozřejmě nesouhlasíme. Děkuji za odpověď. Snížením. Pánové, já vám děkuji, že jste byli hosty Partie. Vicepremiér Marian Jurečka a poslanec Aleš Juchelka. Děkuji za pozvání. Také děkuji za pozvání, hezkou neděli. A vám, milí diváci, díky, že jste se dívali a snad i dívat budete. Prosím, přepněte si na CNN Prima News, slibuju velkou politickou diskuzi. Naschledanou zatím.